Takže ahoj, my vás vítáme na našem kanále LPS Kate a LPS Janča. No, dneska to bude můj unboxing. Je mi líto, že LPS Janča nemá teďkom unboxing. To je mi fakt líto. Mám jich 3, ale já mám ještě 2 kanály, tak na každý jeden natočím. To budete mít možná v popisku videa. Takže omlouváme se za zvuky, to je moje mamka a teta. Takže já myslím, že můžeme jít na to. Řekni, že tu jsi. Jsem tu. Tak jo. No vlastně, moje teta pracuje v Belgii a přivezla mi 3 pečopáky. Tak tedy, já myslím, že můžeme jít na to. A moje teta mi koupila tohoto pečopáka. Jednoho? Ne, 3. Ale já budu rozbalovat na každém kanále jednoho. Má u sebe květinku. Taky jsem měla, ale já jsem ji ztratila. Teď už ji nemám. No nic, tak já myslím, že můžeme jít na to. Takže... to je super. Hned se mi to podařilo. Takže jsem řekla... Ježiš. Tak jak jsem řekla, máme tu květinačku fajnou. Takže tady. A teď z toho pečopáka. A ta gumička odletěla, nebo co? A to je jedno. Já vám potom dám video, až ho budu mít rozbaleného. Takže já už mám rozbaleného pečopáka. Jak takhle vypadá. Je tedy z limitované edice. A je strašně roztomilý. A já už mám pro něj jméno. Jmenuje se Ruby. Vím, no moc se na to pásovce nehodí, ale mně se to tak líbí. A takhle vypadá bez papírku a s doplňkem. Takže Ruby. Takže já se vám omlouvám za ty tedy zvuky a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like a odběr. Budeme za to moc rádi. Že, LPS Jančo? Já. Tak nic, takže ahoj.